Sleduju, jich je dost, takže nevím, kde začít. Asi u zpěváků, takže Hector kvůli hudbě, Rytmus to samý. Protiva také hudba, potom sleduju hodně auta, protože je to jedna z mých vášní. A samozřejmě všechny kluky v kabině. A už to asi tak všechno. Instagram. 6 000 tuším. Denně. Tak to je různý zhruba, kdybych to měl asi zprůměrovat, tak 1 týdně. Každý den přidávám s klukama, z kabiny, doma s kamarádama. Tak to asi bych, nevím, jestli chci vytahovat. Když jich bude přibývat, tak budu jenom rád. Píšou. Taky ty všední věci, no. Jak nejhorší začátek, ahoj, jak se máš a podobně, no. Thank you.